Zdravím všechny řemeslníky, fachmany a kutily. Jmenuji se Pepa Wagner a společně si ukážeme, co umí multifunkční fréska od firmy X-Taline. Prvně mi dovolte přivítat zde již přítomného Honzu Syrového. Ahoj. Ahoj Pepo. Zdarec, který se mimo jiné zabývá hobby truhlařinou a práci se dřevem. Název multifunkční je zcela na místě, protože fréska díky svému výběru nejrůznějších základen a příslušenství dokáže pokrýt celou řadu dílenských prací. Honzo, pojďme si představit samotnou fresku a jeho základny. Můžeme, pojďme na to. Podíváme se na samotnou fresku, která je z jednoho hliníkového těla o výkonu motoru 710 W. Honzo, otáčky tam byly 13 000 až 33 000. Nahoře je vestavená regulace, kleštěna standardně 8 mm a jako příslušenství se dodává 6 mm. Jestli tě můžu doplnit, Pepo. Hlavní věc, co bych ocenil na tom jednou kusu odlitku, jak jsi řekl, je váha, protože možnost práce s jednou rukou je tady naprosto neocenitelná. A dostáváme se k těmto základnám. Jako první tady mám základnu, takovou standardní základnu, kde vlastně Honzo řemeslník s touto základnou udělá podle mě nejvíc práce, je to tak? Souhlasím, Pepo. 90% času bude tahle základna připojená k frézce. Jestli tě můžu poprosit, děkuji. Základna funguje velmi jednoduše. Aretace pomocí klipu, stačí odjistit, frézku v příslušném místě nasunout. Vidíte, že to jde víceméně samo. Co se týká dorazu, deštelovat tímhletím stavěcím šroubem. Jakmile jsem spokojený s hloubkou dorazu, zaaretuji, můžu pracovat. Jako druhou základnu tady vidíme tu největší základnu, je to zanořovací základna, Honzo. S touto základnou taky udělá řemeslník hodně práce, vidím, je to dvouručka. Určitě ano, stabilita je ta hlavní devíza této základny, mimo jiného slouží k zapíchnutí nebo zanoření frézy přímo do materiálu, uvnitř materiálu, to znamená, nemusíme s ní pouze hranit, ale bez tohle konceptu se vlastně neobejdeme. Pepo? Opět zajistím a můžeme frézovat. Jako příslušenství tady máme ořezávací vodítko, kde vlastně toto vodítko dáváme do té standardní základny. Vlastně, Honzo, dá se to takhle nějak tam... Určitě, já ti zkusím pomoct. Standardní vodítko funguje v kombinaci právě s ořezávacím vodítkem, stavěcím šroubem nastavíte si výšku, požadované výšce stavěcím šroubem zafixujete. A ořezávací vodítko, když ho zvednu vzhůru nohama, ložisko, které vidíte zde, kopíruje hranu materiálu, který chcete ohranit. A bez tohle ořezávacího vodítka se neobejdete, pokud máte ve vašem arzenálu pouze frézy bez ložiska. Jako další příslušenství tady máme paralelní vodítko, který vlastně můžeme dávat do té standardní základny, Honzo. Přesně tak. A nebo to můžeme dát do té zapichovací základny, takhle. Ano, tímto způsobem. Paralelní vodítko slouží, jak jeho název napovídá, děkuju Pepo, primárně k jedné věci, a to je kopírování rovné hrany obrobku, pokud chcete provést drážku nebo jiný frézovací úkon uvnitř materiálu. To znamená, pokud máte rovnou hranu, ať už s standardní základnou nebo zapichovací základnou, můžete právě tuhle tu drážku jednoduchým způsobem provést. Tady třeba některé příklady pomocí tvarových fréz různých druhů. Jako další příslušenství tady máme kopírovací kroužek. Honzo, tento kroužek se dává do zapichovací základny. Přesně tak, Pepo. Na spodní stranu zapichovací základny nebo zanořovací základny stačí vložit kopírovací kroužek. Jeho hlavní funkce je kopírování šablon. To znamená, pokud máte šablonu s hotovým otvorem, který chcete přenést na další obrobek nebo další výrobek, je to příslušenství, bez kterého se neobejdete. Honzo, vidíme tady ještě, že tady jsou adaptéry na odsávání. Jsou to takový prostě díly z plexiskla. Jednoduchým způsobem nacvakneme na základnu, kde vlastně, podržíš mi to prosím tě, vezmeme vysavač a klasicky odsáváme nečistoty. Já tě jenom doplním, opravdu skvělá věc, pokud jste v dílně, nechcete si celou dílnu
zamořit všudy přítomným prachem a pilinami, skvělá věc. Jako další adaptér tady máme na velkou základnu též odsávání, Honzo, jednoduchým způsobem. Přesně tak. Šroubkem. Stačí v zadní části nacvaknout do příslušného otvoru a v přední části pojistit šroubkem. Jednoduchá záležitost. Opět napojíme vysavač a odsáváme. Honzo, ještě si prosím tě ukážeme, jak instalovat do naší frézky nástroj. Nástroj, frézu, vybereme libovolnou a retačním tlačítkem, které stačí stisknout, povolíme matici, do kleštiny frézu vložíme. Frézu vkládáme vždycky minimálně do 2/3 délky stopky. Utáhneme, pomocí klíče dotáhneme pečlivě. Pozor, nepřetáhnout, stačí dotáhnout opravdu sitem, ale dobře. Honzo, díky, že jsi přišel k nám do studia. Já děkuji za pozvání, Pepo. A doufáme, že jsme divákům ukázali sestavení naší multifunkční frézky. Ať vám jde práce od ruky, váš průvodce elektronářadím Pepa Wagner a Honza. Čau. Ahoj.